No ukáž, ty princezno, teď ty máš náušničky. Ale ne do pusy. Nádherný ráno a já teď pádím navštívit mýho bráchu Marka, který je kadeřník. Včera mi volal a říkal, viděl jsem tvý video, máš nějaký moc dlouhý vlasy, měl bys dorazit. Tak se tam jdu za ním podívat. A sníh je zpátky. Aspoň trošku. Je fakt, že naposled jsem byl u kadeřníka v září. Jo, v září. Některý lidi chodí tady častěji než jednou za 3-4 měsíce. O tom já nic nevím. Nazdar! Tak to je náhodička. Zatak. Čau. Naposled před Cardiffem, že? Byl no, před Bali ještě dokonce. Marko, jak často by se měl kluk chodit stříhat? Každý tři týdny. To je skoro jako každý 3 měsíce. Ten ty jsi takhle zvrácený. Mare, co s tím uděláme? Člověka. Ale. Jak mi to říkáš, co mi to vždycky říkáš, že jo, za mě uděláš? Na člena anglické chlapecké skupiny. Kolik můžu vzít? Ti věřím jako nejvíc. Kaseta, prosím tě, pí. To je skvělý kámo. Čau. Máro, myslím, že to vypadá fakt epicky. Už jsi tam zaradil Markovi, proč se jdeš dneska stříhat? No, to jsem mu neřekl. A můžeme to dát ven? Vetrát nemůžeme, to nejde dát. To nesmíme? Nechci, jsi blázen. Když něco řekneš někomu v kadeřnictví, co si myslíš, že tyhle s tím uděláš tu informaci, jako. Ať vám to tu dobře dopadne. Ahoj. Čau, děkuju Máro, měj se. Ahoj. Teď byste kdokoliv potřeboval ostříhat holky, kluci, tak na Andělu, kadeřnictví Picasso. Dejte se po Márovi, po mým bráchovi. Myslím si, že stříhá fakt hezky. Tak pojďme se vám můj haircut líbí a já pádím dál. Dávám dokupy svoji diplomku. To má jak v pytle. Tak jo, jedna důležitá věc, už jsem o tom mluvil několikrát a je to věc, na kterou se opravdu chystám dlouho a kterou opravdu musím udělat. Uklidit v tomhle pokoji. Já jsem na uklízení možná nikdy nebyl ten nejlepší člověk, ale mám rád aspoň trošku toho pořádku a to, co jsem dopustil tady, teďkon, to už je úplný zvěrstvo. To nejde. Takže teďkon konečně nastává ten den, kdy to tady se pokusím, pravděpodobně to nestihnu za dnešek, ale pokusím se udělat co nejvíc, udělat z téhle místnosti zase něco aspoň trošku víc obyvatelného. Tě nechtě, je tady úplně zběsilej bordel. Hlavně všude, kam se podívá člověk, jo, prostě. Tady už není ani volný místo, kam co dávat. Změť kabelů samozřejmě. Tak, je 9.57 a ten pokoj momentálně vypadá asi tak nějak takhle. Pokud to ten foťák zaostří, OK, jo. Takhle nějak vypadáme teďkon. Tohle je momentální stav. Tohle to je stav před úklidem. Tak si to zapamatujte, takhle už to vypadat nesmí. Polička s technikou, tu se ještě umím ospravedlnit, ale prostě nejhorší je, že ať otevřu vlastně cokoliv, tak prostě všechny ty police akorát obsahujou víc a víc toho bordelu. Nejhorší je i skříně prostě. Jsou úplně napěchovaný věcma, který absolutně vlastně člověk nepotřebuje. Je to zlý, je to fakt hodně zlý, ale zároveň čím víc budu tady kecat, tím míň toho stihnu. Takže je opravdu čas tohle to zabalit a vrhnout se na nějakou pořádnou práci. Tady jsou prostě všude tuny úplně nepotřebných věcí, které nikdy nemůžou najít nějaký uplatnění, jako prostě proč skladovat takovýhle kraviny. Tady nefunkční jawbony, jako 3 rovnou, protože všechny se pojebaly. Ale nebo tohle jo, jasně. Poukázka, tuhle poukázku jsem někde vyhrál na lyžování na Klínovce, jo. Což by nebylo tak špatný mít to tu, kdyby to nebyla sezóna 2012 až 2014. Takovýhle věci tady nemají co dělat a takovýhle věcí je můj pokoj úplně plný, protože já mám problém s tím, že neumím ty věci vyhazovat, já se k ním vždycky udělám nějaký rádoby vztah a nebo si myslím, ježiš jo, až budu jednou točit nějaký film nebo video, tak se mi to určitě bude hodit. Nikdy se to nehodí, nikdy. Jediný, co zabírá to místo, úplně zbytečně, nesmyslně zabírá to místo, všech těchto věcí se musím dneska zbavit. Jo, zase tohleto, poukázka na jídlo, skvělý, výborný, ale kdo to platilo, do září,
Sluchátka od American Airlines, totální šity, nemá to tu co dělat. Nebo už jenom ten fakt, že tady mám sedací pytel Fatboy, na kterém jsem dobrý půl rok neseděl. Proč? No protože je tady všude akorát bordel. Je to fakt ostuda, že jsem to nechal dojít až do tohohle stavu. Jdu se na to fakt vrhnout teďkon. Mimochodem jsou místa, kde jsem třeba od 16 neutíral prach. Pak to tady vypadá takhle. Tady mám třeba 1000 vizitek. A jestli jsem čeho všude někdy rozdal 2 nebo 3. Jenom bych teda dodal, že venku ještě teda krásně sněží. Prosím vás, jestli se náhodou kouká někdo z mých kamarádů a já bych někdy náhodou měl oslavu. Nedávejte mi už prosím nikdo alkohol. Já tady toho mám, že nevím co s tím, tak alkohol už prosím ne. Ale tohle je fakt zlý, podívejte na to. V té kasičce jsou mimochodem mince nebo peníze z nějakých různých zemí, kde jsem byl. Tady třeba Moldávie, estonské koruny. Tohle je docela záhada. Tohle je moje maturitní vysvědčení, ve kterém něco chrastí. No, tak to vůbec upřímně nevím, k čemu je ten klíč. Menší důkaz toho, že jsem fakt měl rád náramky. Tak první fáze se začíná jakž tak šerísovat, jo, už je to tady docela dobrý. Tohle to teda všechno furt ještě celý přede mnou. Ještě zčeknem čas. OK. Tyjo, tak jsem uklidil stůl a vypadá to tak zatraceně dobře, já vám to musím ukázat, moment. Stůl vypadá poměrně dobře. Teďko ještě... Ach jo. Tak, první pytel. Budu pokračovat s touhle skříní. Když na to koukám, tyjo, to je asi fakt vostuda. Tahle ta skřínka je docela podstatná. Tady jsou kazety, originální kazety. Videí český bomby, který jsme tenkrát tvořili. Tady je například Obama v Praze. Reklama pro Twix. Náš film. Nějaký rozhovory. Buraně v Praze. Dnešní děti se to asi nemějí představit prostě, ale dřív to opravdu fungovalo tak, že pokud jste chtěli natočit video, tak jste šli prostě do krámu, koupili si kazetku, na ní to natočili, pak to přetáhli do počítače 1:1, takže natočili jste 40 minut, tak jste 40 minut přehrávali video do počítače a až pak jste ho mohli stříhat. Byly to krmšní časy, to byly fakt krmšní časy, no. Dneska prostě můžeme vtočit video úplně v klídku takhle. Neřešíme paměť, vezmeš, natočíš, nelíbí, vymažeš. Pohodička. Tak, dám si oběd a vrhnu se na to vzadu, támhle na to. To bude asi trošku větší hardcore, ale je třeba to udělat. Ale jsem fakt strašně spokojený, jak to teď vypadá. Fakt je to výrazně lepší. Jeden z důvodů taky vlastně je, že od té doby, co jsem se vrátil z Cardiffu a viděl jsem ten svůj pokoj, tak mi vlastně došlo, že mám extrémně zbytečně, nesmyslně moc věcí, kterým jsou úplně k ničemu. Mám toho opravdu hrozně moc. Takže sice říkám úklid, ale ve skutečnosti je to spíš záminka k takový vlastní inventuře, dát dokupy věci, kterými víceméně opravdu k něčemu jsou, nebo k ním mám ten nejhlubší vztah a těch ostatních se zbavit. Nechci je vyhazovat, všechno to dávám do nějakou kupu, kterou ještě můžu někam darovat, protože mi přijde škoda to celý vyhazovat. Ale fakt jsem si uvědomil, že těch věcí já mám zbytečně moc a pro mě to prostě nemá smysl. A nechci už takhle skladovat věci, takže i to je takový odůvodnění, je to vlastně, proč to takhle celý dávám dokupy. Vím, že mi ke štěstí stačí mnohem míň, výrazně míň, takže i toho tady pomalu chci nějakým způsobem docílit. Teď se musím teda hodně smát, teď jsem našel docela velký poklad. Někdy, když jsem byl prostě mladší, tak jsme měli rádoby skupinu, hrál jsem na kytaru. No a taky jsem tak jaksi skládal písničky, rádoby. No a jednu z nich jsem teď našel, jestli dovolíte, tak rok 2004, jo, moje představy. Písnička se jmenuje Holka mých snů, tak to by vás mohlo zajímat. Tak je to fakt trapný. Holka mých snů by měla být hezká a její láska ke mně by měla být nebeská. Měli bychom spolu pořád bejt a na nějakých akcích se pořádně zlejt. Holka mých snů by měla umět vařit, ale taky by se mnou měla jít někam pařit. Měla by být chytrá, asi tak jako já. Kdyby byla dement, tak to každý pozná. Jevale, to je super. Tak priority jsem měl určený už tenkrát, to je jasný.
Tohle jsem úplně zapomněl. Když jsem otočil text té písničky, tak jsem našel, jak se ta kapela měla jmenovat. Kvantýny. Ach jo, některé věci fakt vyhodit nemůžu. Nakonec jsme se přeměnovali na jasný cíl. Myslím, že to byla docela dobrá volba. Tohle letáček na první koncert, který jsme kdy měli. Co bych vám ještě ukázal? Třeba tohle je moje žákovská knížka z devítky, tak se koukneme, jaký jsem byl student. Wow, to překvapilo i mě samotného. To je třeba diplom z tábora Jan Mikulka Romantik. Hele, tohleto, to je můj vítězný fejeton. S tímhle jsem vyhrál zvláštní cenu Poroty. No, a pak tady mám třeba nějaký časopisy, ve kterých jsme byli zmíněni. S časem je to sice tragédie, ale celá tahleta skříň už je teďkon uklizená. Pořád mě čeká uklidit tohle a tamhle všechny ty poličky. Druhý pytel odpadu naplněný. Uo, sakra, těžší a těžší. Tak, už je docela dost hodin, takže to balím. S úklidem se to má následovně. Tyhle poličky už jsou podle mě dost v poho, to je dobrý. Tady už taky vypadá slušně. Tady je ještě teda furt bordel a tady je furt bordel. Ale to si myslím, že zítra v pohodě zvládnu. Tak já jdu se na chvíli odpočinout. Na tohle jsem skoro zapomněl, to je tak hezký. To jsem dostal loni nebo už předloni, tyjo, k narozeninám. Přání od mých kamarádů z Estonska všech. Vždycky s nějakým textem, co jsme spolu zažili. Mám strašně rád tyhle ty kreativní dárky.